Dnes jsme za Prahou a já mám tady focení pro titulku Daily Style. Tak vás to se budu. Vidí se plavky a já měla velkou snídení. A jdeme fotit. Tak, už máme pofocení, vyfouklí tady madračky, dejte mi vědět, jak se vám to líbilo, bude líbit nebo líbí ta titulka, promiň. A no, je tady veselo, měli jsme půjčenou i čivavinku tady od paní, tak, takže jsme tady se nalezli na celý den na zahradu, když bylo hezky. Ráno jsme mrzli, potom jsme se podělili, voda byla příjemná teda, i když jsem se trošku klepala, ale už je to stálo za to. Tak jo. Pojedem a tady to jsem já, ta, co jsem jí chlorem v celém autobuse. Tak jo, čauky. Mám takový blbej dotaz, ty máš blog?